Ahoj Jardo. Čau. To je Pavel. Mario, Simča a já. Moňa já. Už se točí. Jsem blbé, nebo co? Doufám, že pak nebude radioaktivní. Můžu teda? Já nevím, kam mířím, ale... Bylo vidět teda, že to je Járek ze Švédska. A jo, to jde. Zatím dobrý. Co? To cítím, no, ale to je slabý. To jako nic není. Já ne. A nic, ty. Já už to cítím. Aha, ok. Já jsem mám. Už to trošku. Se snaží dostat ven. Už to trošku. Počkej, tam to jde na tebe. Jo. To je hodně. Já nic necítím. Tak Já to cítím. Jako jíst to asi není. Jak ducha. Jak ponožky, když si nevydal z toho. To je, hele, není to horší než u nás v Drážďanech na koleji. Ještě. To měl být úplně kopit, Kopila, Ty vole, A každý jednou povinně, jo? Ok, ne, to také hrozné. Ukáž. To byly amici na tom videu, ne? No. Já fakt nic necítím. To jsou úplně normální rybičky, vole. No to zase nevím, Vládě, normálně. Ne, já fakt možná jsem divný, já to fakt necítím. Trošku to seš toho první. Nechci, ale necítím. Nechci. Tak kdo to dá první? Tak máš takhle Máme nějaký? nějaké zemiačky k tomu, alebo dačo? Chleba nám bude stačit. Tak mi dejte rohlík někdo aspoň. Ty na párek. Takže zítra 3 lidi nebudou v práci, tady ten. Jako co? Tak to vypadá. Jako. Jak je to krásně napíněný. Já nechci takovou velkou, ale to Vem si nechci velkou, to sníš. Počkejte, já vám dám ten chleba, ne? Kde je? Máš taněrik nějaký, alebo dačo? Už je takovou trošku tak škádý v tom žaludku. Jo, teď už to cítím. Jak jsem v tom hrabe. Už to ke mně došlo, ty vole. Teď už jsem viděl jaký blbě. Do blata, daj do blata chleba nějaký. Tak ten už nechci. Jarda je první odvážlivec, jo? Citron a cibuli To máme? vypadá jak živý ještě. Můžeme zbrát cibuli? To nežeru. Pojď to volí. Ale umej to tamhle v té vodě. Pojď na slobodu. Pojď na slobodu, já. Jarda ten malej chlebíček na to, ty vole. Že vadí Ukáž. tady to? To bříško, ty vají. Se pozvracím asi to, až vidím, Máš jak zkušenosti tady. já už jdu někam pryč. Co jsi říkal? Ne, nech to ne. Ne, to pojď. Točí to ještě furt. Co to je? Mají Dobrý závod, ne? Jestli to je nějaký játro, ty. Nějaký játro, tak to nežeru. Jsou schovaný. Úplně normální ryba. No, daj to, jdeme na. Ale to nehaď po mně. Ono se to rozpadá samo, ty jo. Ať je to cokoliv. Stále 300, ty vole. To je smrad. Hele, ona to tam máš. Oni to tam mají všechno. Fuj, hele. Pojď do prdele, moc se mi do toho nechce. To chci taky sundat. Já počkám na krajinu. Tí kamere. Jak to? Pojď, tak jdem na to krajinu. Tak na zdraví. Počkej ještě. Pojď tady čupky. Bacha, tyjo, kape ti to na hlavu. Hej! Bere ti šťávu z toho. Trošku bych to tady jako... Už to taky začínám tady cítit takhle. Jo. Jdem na to, Pavle. Každý mi k tomu ještě čuchnout.
čuchnout. A jde to ne? Není to zase tak strašný, ty vole, a mít si to přehánějí, ti Na říkám. zdraví. Tak na zdraví. A teď to ke mně. Na vás, jo, hoši. Ty vole. A... Daj si k tomu tu dětskou hudku, Je to slaný? Jarda, jak tady dělá to divadlo a Mario. Je to trochu slaný. Bacha jsem tam kostky. A jikry. Já mám aj ikry. Tak to je moc. Dobrou chuť. Tak jak to chutná, čemu byste to jako... Hovno. Jedal toho, ty to ale. A Mário, to je slad. Silně slané. Hovno, tak bychom si představili. Jak jsem chtěl vybrat těch kostí. Ale minulý to jsem to šmaril, lebo je to smrát. Už to nespolkneš, víš? Spolkni to ne? Máme nožík, ale máme nožík, ale si ho nechceš zase, je to. No, Co nám o tom povíš, Pavle? Je to silně slané? Večer jdu na rande. Ale já bych ho zrušil. V rámci bezpečnosti pravého koleja. Se záchodem. No, lebo na jednom to mám a chcem... Je to slaný, no. Já nevím, no, jako. Holky, nechci teď kousnout. Zklamání, jo? Na vodě si ale tamhle to je fakt pěkně. Láďa natáčí tam. Já natáčím takhle někde něco. Máš ty taky rybičku?